Dámy a pánové, naším dalším hostem je Jan Vojáček. Jan Vojáček byl sice naším prvoligovým brankářem v Sigmě Olomouc, ale je lékař, studoval medicínu a dneska se věnuje plně medicíně a hraje fotbal jenom jako lékař, jo? Jednou za rok si to strčíme na mistrovství světa lékařů. Lékařů. No ale co mě zaujalo, že vy jste se dal na takovou, vy tomu říkáte celostní medicína? Funkční medicína. Funkční. To mě právě zaujalo, funkční. To znamená, že bych to měl chápat tak, že ta ostatní nebo ta jiná je nefunkční? Takhle, to bych neřekl, jo. Nicméně ta funkční se snaží trošičku víc do hloubky, do podstaty toho problému, příčinách. Do čeho? Po příčinách. Po příčinách. Po příčinách vzniku nemocí. No, tak já jsem si všiml, že to je takový trend dneska, že je pravda, že vy přijdete k doktorovi a říkají to vlastně sami doktoři a on už se na vás ani nedívá, protože on se dívá na ty laboratorní výsledky a řekne, že jste zdravý, i kdybyste tam byl mrtvej, že jo? Nebo podívá se a řekne, je to dobrý. Pravda, že bohužel se léčí dneska dost často čísla a ne lidi. Lidi. No a prosím vás, tak dejme tomu, kdybych k vám já přišel s nějakým problémem, tak jak by se to lišilo od tyhle tý tradiční medicíny? Tak vy máte věk tak na prostatu, takže když bychom třeba... Pardon. Jak jste na to přišel? Tak se mi zdáte už takovej trošku... Jako prostatický? Já myslel, že prostata není vidět, jako to je vidět. Já už mám nějaký zkušenosti. Máte, jo? Tak to je snad jediný orgán, který mě funguje zatím. Já často taky věci předpovídám, pardon. No tak je pravda, že od určitýho věku s tím chlapi zápasy. Vy to máte dobrý zatím? Zatím to drží. Jo. To hned popíšete tak dramaticky, jako, že to drží, já od prstatě nevím, jak je rok dlouhý. Taky vám drží. Ne, drží, já oni nevím, mě to nezajímá. Ani to bych večer, si říkal, drží. Ani večer vás neprobudí. Noci, jak večer? No večer, proč by mě budila, jsem vzhůru večer. To vy spíte přes den, jo? Vy jste večer kroky už, ne? Já jsem hotový úplně. Podívej, v kolik vy chodíte spát? Důležitý téma, v 10. Dědeček. No. A vstáváte? V 6. V noci ještě. No, ano. A vy? Já spím normálně od 1 v noci do 10, no. A nevstáváte teda? No v 10 vstávám. Ne, já myslím v noci. 9, no někdy v 8. V noci, že byste si odskočil. No tady, když předtím vypiju litr vína, tak si musím odskočit. Jo, tak. Jako ten litr se neodpaří v noci. Ale... Zase litr vína má výhodu, že někdy nevíte, že chcete jí čůrat ani, že jo? To, a že... pak už jít nemusíte. Pak už nemusíte, no. Ne, tak ale dobře, vy chodíte tak, kde se v 6 ráno vstanete a už od rána žijete zdravě. Snažím se o to. Ale počkejte, já s tím nemám takový problém. Je to smyslem života žít zdravě pořád? Když je to třeba na úkor kvality života? Třeba vstávat v 6 je na úkor kvality života, že? No a já si myslím přesně opak, že... Třeba v zimě v 6 hodin ráno fakt vstanete? No je to ostrý, ale jo. No tak vidíte, je to ostrý, říkáte. Proč? A to ještě nevíte, že se ráno osprchuju studenou vodou. Máte něco s bojlerem? No a proč si teda a topíte si v zimě? Topíte? Slumíme to, ale... Ne, topíte? A proč si topíte, je to prasárna? Máte jenom vylínat a se zimní srstí čekat na jaro. No vidíte, já si myslím, že to je opačně, že ta kvalita života přichází, když je člověk zdravý. Ne, to určitě. Zdraví dává kvalitu života. No ale zase na druhou stranu. Tak takhle ráno vstanete v 6, posprchujete se studenou vodou. No a co pak? Pak nikdy nesnídám, protože... Nikdy nebo někdy? Někdy. Někdy. No někdy. To já velmi často nesnídám. No a tak... Protože není co snídat. To jednak a... Hledám, ale nesnídám. Já ráno většinou hledám. Tak taky v 10 už je to pomalu na oběd, že jo? V 10?
No není, já mám později snídaní. Hledám a v poledne zjistím, že tom obydlí nenajdu a jdu teda do restaurace nebo někam, kde mají, no. Je to jeden ze způsobů, protože velice blahodárně působí na organismus půsty, tak vy to máte takhle jakoby v rodinném systému zavedený asi. Je to pravda, že v tomhle, jak já říkám, s Ivankou se nedá slousnout. To ona si ohlídá, jako. No, ale ono to na mě má velmi negativní dopad, hlad. Fakt jo. Na vás ne? Vy jste jako radostný, když jste hladovej? Hlad je jenom další pocit, na který se dá zvyknout v pohodě. A proč bych se na to zvykal? No právě z toho důvodu, že bohužel z dlouhodobého hlediska se přejídáme a to má výrazně negativní důsledky. Já když mám hlad, tak to není, že bych se přejídal. No, mě by zajímalo, jak žijete, protože... Jo, takhle. Ano. A tak, jak byste to zjišťoval? Vemme si, že náš organismus je dokonalý biologický stroj. Je to můj určitě. Má jediný úkol, abyste přežil. Ano. A o to se snaží neustále. Ano. Akorát, že bohužel v průběhu, řekněme, dnů, let, se začínají kumulovat určité faktory, které postupně začnou tu rovnováhu vychylovat, až vznikne nějaký chronický problém. Ve vašem případě by to byl třeba ten tlak. Tlak, no. Takže to roky předtím k tomu většinou zpět. To je jedno, to jsme v maléru, teďko mám tlak a teď co s ním? Mě by zajímalo, jak jíte? No, váhavě je to nepravidelný s tím, Vodně. Že kdykoliv mám příležitost se najím, no. Skvěle. Zajímala by mě samozřejmě skladba jídla, to je pochopitelné. No, tak všechno, co je na talíři, jako... Takhle mám rád maso, přílohy, rýži, zeleninu, ovoce, všechno. Všechno. Jsem nevybíravej. To je skvělý. Tak hladovej, nemůžu být vybíravej. A tak by mě zajímal potom váš stres index, ale to už jsou... Stres index? Ano. Nula. No. Takových tam mám nejvíc. Jo. Ale... Jak se měří stres index? Je to takový přístroj. A jo, stroječek. Na bázi EKG a pomocí takzvané srdeční variability vyhodnotí stav zátěže takzvaného autonomního nervového systému. Nevadí, složitý, ten řídí činnost našich vnitřních systémů, včetně tlaku. No. A on dokáže vyhodnotit, jak na tom jste na takové škále. V rámci stresu. Ano. Aha. V rámci vašeho celkového napětí, to znamená... Kolik mám boltů vlastně? Ano. Jak jste schopen odolávat stresu, nebo jak mu vlastně podléháte? Čili bez téhle mašinky nevíte nikdy. Tak někdy mi stačí se podívat ode dveří. Jo. Jak máte daleko dveře asi od toho pacienta? Na vás by mi stačily 3 metry. 3 metry. No a když tak na mě koukáte, tak jak to vidíte s tím indexem? 8. Na jaký stupnici? Jak? No, bál jsem se, že se zeptáte. Z 10, 10 je nejhůř. No. Když má 10, tak už stres nemá. No, dost často ho už neřeší. Potom. Neřeší, jo. No, tak vy byste mě tipnul na 8. Podle očí, no. Jo, aha. A vy taky, kolik máte vy? Já se snažím držet na 3. No, máte furt přivřený oči, všimte si to. Já jsem totiž slyšel, že vy to taky dokážete odhadnout. Ne, ale no, vy furt máte takhle přimhouřený, asi si snižujete napětí, ne? Nebo to... Vy jste si to snížil moc. Já... Bez otva koukáte už takový, jste jako ochablej. Myslíte? Já totiž se snažím... No tak odevřte oči. Zmenšit... No normálně odevřte. To je ono už. Vy furt tak mhouříte. To je ono. Vy chcete žít tak zdravě, až se šetříte. Ne. Se podívejte, tady jsou lidi, se rozkoukejte. Dobrý, a tak vy máte 3 stres, jo? Já mám 3, no. Aha, vy jste ženatej? A ještě ne. No tak to jo. Já mýval 2. Mohli bychom říct teda, pane Bojáčku, že vy jste vlastně teďko ve vynikajícím stavu. Jste mladý. Top forma. Top forma. To zase tak parádně nevypadáte. Není to jako vidět. Vypadáte jako normální běžný mladý muž v dobrým stavu teda, ale zase taková pecka to není. Pane, to bude tím, že se blíží ta 10. hodina, se v 10 vypnu prostě. Vy jste nějaký nedomrlej takhle? Já prostě jsem takhle zvyklý, já mám rád ten řád. No to není řád, to mají starý lidi rádi takhle brzo.
starý chodí brzo ono spát to, a brzo vstávaj. Ono to má totiž svoje fyziologické důvody, proč to tak je. Já to taky znám, jako já jsem amatérský lékař a... Vy spíte od 10 do 6, spíte ano. Nepřetržitě, 8 hodin. Nepřetržitě, ano. Jo, jo. No tak zatím vám to drží, no, ale... tak jako z toho života budete mít polovinu, že jo? Protože to nejhezčí se odehrává po 10. Je pravda, že já žiju podle jednoho pravidla. Jo. 90-10, to znamená 90% času žijí podle zásad kvalitního životního stylu a 10% hřeším. Mm-hmm. To je po té desáté pak pařba. Jakýho věku myslíte, že se dožijete? Chtěl bych se dožít 120 let aktivního 120. pohlavního života. Já jsem se ptal na věk a vy jste do toho zatáhl za koníčky hned. Jak... Ale to s tím totiž už se souvisí. Jo, je možný, že tak dlouho budete mít pohlavní styk, no vás upozorňuji, že posledních 20 let o tom nemusíte ani vědět. Takže ten požitek není tak jako 100%. Je pravda, že bych byl rád zbuzen na ten akt, aspoň. Jo. No tak ona, tam je jedna výhoda. Když člověk nežije tak dlouho, jak si plánoval, to zklamání už nezažije. Ano. No ale druhá věc je důležitá, je taky součástí kvality života je ta pestrost, ta náplň. Rozumíte, tak když mi řeknete, že chodíte v 10 spát a v 6 stáváte, no tak to je jak někde v lazaretu. Já mám tu plnou náplň mezi 6 a 10. Jedu pecky. Můžete mi popsat pár pecek? Tak jdete do práce, teda ráno si dáte tu svoji pecku, studenou vodu. Sprcha. Pak jdete teda... Sprcha, pěšky do práce. Pěšky do práce. V práci jedu s lidma, snažím se jim dát to nejvíc, co jde. No to je hezký. Hledáme příčiny. Hledáte příčiny, měříte stres faktor. Všechno. Všechno, vy máte dobrý pocit, protože zatím jste na tom z nich nejlíp, že jo? Ano. No. Tak oni pak odkulhají domů a vy... Když je náhodou někdo lepší, tak už vidíte, že umím stres i vyvolat v lidech. Jo, jo. No a dobře, a teďko dál. Tak to jste v té práci, všechno to proměříte, lidi vyléčíte a odpoledne pomalu se vám schyluje k večeru. Máte pár posledních hodin, tak co s nima? Tak vzhledem k tomu, že jsem spolutvůrcem jogového studia, tak většinou skončím. Yoga ještě, aha. Tam je dobrý, tam si můžete i zřímnout malinko, že jo? A dobře, dáte si jogu, no, tak to je pro vás super zážitek, dobrý, a dál? Space Camp ven. Space Camp, jo, tak jo. Tak to je paráda, no. To je thriller úplnej, ten váš, jo. Fuj, fuj, tam ne. Kdyby vám utek ten nerva. Dobrý, jdete Space Camp, no. Pak nějaká četba, protože televizi nemáme teda. Televizi ne, abyste se nestresoval. No, a při četbě už malinko jde klimbing, protože blíží se desátá. Přesně. Že jo? Přesně. No tak takhle žil můj děda v 90. Jan Vojáček!